Oh, oh, oh. Vítejte na plechu. Dneska se tady bude lízat, takže si připravte jazyky. Víte na plechu, ptej se. Ahoj, aký máš názor na vašeho současného českého prezidenta? Současný český prezident je Václav Klaus, ale až bude tento díl někdy v budoucnu zveřejněn, tak náš současný prezident bude Miloš Zeman. Takže kterýho prezidenta myslíš? Toho opilce. Takže o Václavu Klausovi si myslím, myslím toho druhého opilce. A jo, toho většího opilce. Ano, toho. Jo, takže o Mildovi si myslím, že jako to přehnal, že prostě ukazovat v televizi aligátora před 22. hodinou je neetické a děti by z toho mohly mít opravdu nepěkné sny. Cítíte to? To je aligátor. Vítejte na plechu, ptejte se, ať jste kdokoliv. Dej fejku. Proč se tak smějete? Co je tak chytného? Co mám robiť, keď můj brat si strká pero do fľašky? No ale já jsem se ptal první, proč se tak smějete? Já chápu, že jste ze Slovenska, že vy jste vysmátí. Já nejsem ze Slovenska. Ale jsi ze Slovenska, teď vidím, že nemáš tričko. A ty máš mikinu. Hele, a normálně já s tebou volám, nebo to je nějaký to? No to je automat, tohle je automat a odpovídá pořád čem, to stejný. Proč se pořád směje ten Slovák, řekni mu něco. Hej, ty buzerante! No, teď jsem říkal, že je to Slovák. A proč se směje? Lebo je... Je šibnutý, jak říkají Slováci. Ano. Proč jsi šibnutý, Slováku? Lebo jsem Čech. Ty nemůžeš být Čech, takhle blbě se smějou jenom Slováci. No dovol. No já ti dovolím, ale ne teď. Tak tohle je moc těláko. Nemlaďte tam do ničeho, do čeho jsi to mlátil? Ale máma tady ruší. Mamo, neruž ho, teď je to Slovák. Tak já děkuju za zavolání a mějte se. Jak říkám, proti Slovákům nic nemám. Je to jenom sranda. Když najednou bude s náma mluvit. Ale už je tady, jsteš no tady, nejste? Je to hrozný, že s váma budu mluvit, tak se ptejte no. Jo, čau. Tak ahoj, vítejte u 34. dílu na plechu. Pokud jste se ještě nepomočili, tak v tomto díle se jistě pomočíte. Nejfajku, víš vůbec, jak vypadáš? No, jestli si mám vybrat někoho z těch profilovek, co tady vidím, tak asi ten prostřední. Co? Ten Homer, co slinta? No, já nevím, a tady mám prostředního toho chlapíka, co má zdvižený jeden prst. Jo, takže to jsem já, takže pohodě. To seš jak ty, moc? Jo. A kdo je ta baba? To je z Alba od Apokalyptik. Vašek, jo? Vašku, jo? Ty seš baba, jo? Já jsem žena, ale teda chlap. A Matěj ten slintá, jo, pořád. Jako prase. A Vojta má nejdelší prst, jo. Ano, přesně ten prostředí. Vojto, ale to časem využiješ, takhle dlouhý prsty, to se jako vždycky někde uplatní, ale... Jo. Jo, třeba když budeš čistit trubky, tak tím prstem můžeš úplně v pohodě, nebo když budeš třeba šťouchat do někoho, jestli je ní mrtvej, tak taky můžeš použít tenhle prst. Výborně. Tak jo, můžu položit další otázku, ne? To nebyla otázka, tak jak jste se ptali, to bylo otázek, jak... Ale jich bude trochu víc, jestli ti to nevadí. No, zkuste jednu a půl, víc ne. Víš, jaký je rozdíl mezi talířem a vagínou? No, napadají mě nějaký rozdíly. Tak řekni nějaký. No, tak když spadne vagína, tak se nic nestane a když spadne talíř, tak se rozbije. No, dobrá úvaha. Že? Ale hlavní je, že vagína se nedá vylízat do sucha, ale talíř ano. Ale stejně ty ho vylížeš, ale on je pořád vlhkej od těch slin, jo, takže musíš chvilku počkat. Dobře, nejfejku, už jsi to někdy zkoušel. S tím talířem nebo s tou vagínou? To si vyber.
To je takové, nevím, jestli se to bude hodit, víš, jaký lidi mě sledují a tohle je takové jako hodně dospělé téma o tom talíři. Nevím, dobře, jestli, takže to zkusíme. Nevím, jestli ty děti by to pochopili, protože většinou jíjou z misek a talíře ještě neznají. Dobře, tak teda něco jiného. Jakým prstem si zavádíš tampon? No, konečně nějaká pořádná otázka na úrovni pro všechny věkové skupiny. No, já to ani tak jako nerozlišu, prostě jak to chytím, tak to tam dám. Ah, romantický. A já se ho zavádím tím prostředním. Tím prostředním, tak to jsem mohl čekat, že jo. Co bys jino taky s tím prstem dělal? Jo, dobře. O, co si myslíš o hře World of Tanks? To jsem nikdy nehrál, možná jsem to jednou cítil, ale nehrál jsem to. A lížeš kredence aspoň? Ten lížu neustále, mám jazyk plný třísek. Pokud také lížete talíře do sucha, dejte palec nahoru. Už jsi někdy viděl, jak vypadá přejetá ježura Citroenem C23? Ne? Tak si kup nejfake placku, je totiž stejně placatá.